Včelka Lea a 3 kapky medu. V jeden teplý večer, kdy slunce již zapadlo za obzor, se Timmy usadil na širokém kořeni starého stromu. Upravil si brýle a tiše otevřel kapsu svého kabátu, tu, která byla ozdobena výšivkou kapky a knoflíkem ve tvaru heřmánku. Z kapsy mu vypadl malý lístek, pečlivě srolovaný do úhledné trubičky. Na něm se třpytily 3 kapky medu, zlaté a teplé, jako malé sluneční paprsky ukryté v kapce rosy po dešti. Tady je pohádka, ve které jsou jen 3 kapky, ale každá z nich je skutečný zázrak, zašeptal Timmy a začal vyprávět. V úlu, kde bzukot včel zněl jako něžná píseň, dostala včelka Lea zvláštní dar. Starší včela jí předala lístek se 3 kapkami kouzelného medu. To je med z prvního jarního květu. Je naplněn silou dobra. Daruj ho těm, kteří potřebují pomoc, řekla jemně. Lea si povzdechla. A co když nepoznám, komu pomoci? A co když budu sama potřebovat trochu? Naslouchej svému srdci, odpověděla starší včela. Ono ti napoví. Pod keřem ve vysoké trávě pípalo malé ptáče. Vypadalo vystrašeně a třáslo se. Volám maminku, ale můj hlas je příliš tichý. Ona mě neuslyší. Lea opatrně kápnula první kapku medu na jeho zobáček. Ptáček se nadechl a najednou zakřičel. Mami! Maminka přiletěla rychle, jako teplý sluneční vánek a něžně objala ptáček křídly. Lea letěla dál. Na tenké větvičce seděl malý pavouček, smutný a ztracený. Celou noc jsem tkal pavučinu. Byla dokonalá, ale vítr ji celou roztrhal. Lea kápnula med na utržený konec pavučiny. Vlákno se rozářilo a pavouček se usmál. To znamená, že mohu zkusit znovu. Pozdě večer Lea uviděla světlušku, která už nesvítila. Už nezářím. A co když můj svět nikomu nechybí? Dlouho se na ní dívala a pak opatrně kápnula poslední kapku medu na její křidélko. Světluška se rozzářila měkkým světlem, jako první hvězda na noční obloze. Možná někdo právě hledá světlo, zkusím znovu zářit. Lea se vrátila do úlu. Lístek byl prázdný, ale uvnitř cítila teplo. Všej si darovala, řekla starší včela. A získala mnohem víc, než si dokázala představit. Tiše odpověděla Lea, cítíc teplo v srdci. Timmy sroloval lístek zpět a schoval ho do kapsy s heřmánkovým knoflíkem. K vytvoření zázraku nemusíš být velký, stačí být pozorný, řekl tiše, hledíc, jak se na nebi objevuje první hvězda. A zatímco světlo v lese pomalu pohasínalo až do rána, pohádka znovu usnula v jeho kapse, aby se jednoho dne vrátila k těm, kdo na ní čekají.